Dobrý večer, vítám vás u prvního vlogu k letnímu bingu. Uvidíte mě tak jako všelijak. Já bych rozsvítila, ale to bych musela zavřít dveře na balkon, který tady momentálně dělá jediný pohyb vzduchu a pak bych se nejspíš uvařila, takže to budeme muset zvládnout tak hlavně tady jako ze strany svítí notebook, takže máte jako aspoň nějakou představu, kde mám obličej a to je tak jako všechno. Jinak za mnou je Mína, kdyby vás to zajímalo, jo, to tam vyčuhuje. Takže dneska je 3. Je 3. července, je skoro 10 hodin večer a já jsem během dneška přečetla prakticky celou jednu knížku, protože jsem vlastně ve čtvrtek, dobře, ale ty nemůžeš zasínat, ve čtvrtek jsem rozečetla Tamařino souhvězdí, ale to jsem nepřečetla prakticky vůbec nic. V pátek jsem četla vlastně akorát na cestě do práce ráno, ale protože jsem odsud odjížděla potom tak unavená, tak jsem už potom zbytek dne nečetla vůbec nic. Takže jsem si jako v sobotu říkala, že za první ta knížka úplně jako tolik moc neláká, zpátky se do ní vracet a tak, takže bych jako tomu dala ještě šanci a uvidíme. A tak jsem jako v sobotu dopoledne ještě nějak trošku jako četla to Tamařino souhvězdí a nakonec jsem ho přeskákala až na konec a myslím si, že jsem o nic nepřišla, když jsem to jako nepřečetla celý komplet slovo od slova. Takže to jsem v podstatě jako, já nevím, jako nepřečetla jsem to, ale tak jsem to úplně nevzdala, takže to úplně jsem vám tady nechtěla povídat, protože to by byl divný začátek vlogu. Ale v sobotu jsem rozečetla a dneska dočetla knížku Světelný klam od Louise Penny. Vy to asi moc neuvidíte, ale věřte mi, je to Světelný klam od Louise Penny. Což je kolikátej? 7. díl? Asi 7. díl. O detektive k vrchním inspektoru Gamášovi. A já jsem vlastně za sobotu to četla akorát v MHDčku, když jsem jela někam a zase jsem jela zpátky, takže jsem přečetla nějakých 69 stránek a dneska jsem dočetla zbylých 350, abych to měla přečtený celý. Tohle je zase klasicky detektivka, zase někdo zemřel v Three Pines. Tentokrát teda to nebyl nikdo přímo z Three Pines, ale pořád mi přijde, že se tam děje podezřelé hodně vražd na to, že je to taková zastrčená prostě jako vesnička, která, jak tam několikrát zdůrazňují, není ani na mapách a člověk tam v podstatě musí zabloudit. Jako je to zajímavý. Samozřejmě i tohle to nakonec dávalo smysl, všechno se vysvětlilo, všechno se vyřešilo, ale jako nevím, no. Tahle byla hodně zaměřená na jakoby svět umění, jde tam hlavně o Kláru a její minulost a různý umělecký kritiky a obchodníky s uměním a bůh ví co všechno. Jako bylo to zajímavý, je fakt, že tohle prostředí mě není úplně tak moc blízký a není pro mě tak moc zajímavý, ale i tak mě ta knížka bavila hodně zjevně, když jsem dneska přečetla 350 stránek, jenom abych ji mohla dočíst a dozvědět se, jak to bylo. Takže jako jo, za mě rozhodně tohle to byl zase hodně dobrý díl po tom předchozím, který mě tolik nebavil, protože tam bylo jako hodně historie a politiky a tak. Takže tohle ten byl fajn. Trošičku mě tam rušilo to, že jsme se neustále vraceli k jedné události, která se vlastně ani jako nestala v žádným z těch předchozích dílů, ono se tam o ní jako mluvilo, ale ona se stala jakoby mezi těma dílama, takže my jsme vlastně tu samotnou událost nikdy napřímo nezažili. Řešila se v minulém díle vlastně, kde prostě se to v průběhu toho díla postupně jako odtajňovalo, co se vlastně přesně stalo. A v tomhle jsem se k tomu zase ještě vracíme a zase se to ještě dořešuje nějakým způsobem. A upřímně mě to stačilo v tom minulým, já už bych to tady nepotřebovala mít. Chápu, že to má nějaký jako trvalější následky, takže prostě se to bude asi nějakou dobu ještě řešit. Ale no, jako kdyby to tam nebylo, tak by mi to nevadilo a ta knížka by byla dost kratší. Ale jako jinak super, samozřejmě zase velice povedená detektivka a v té sérii rozhodně budu dál pokračovat. Co se týče binga, tak za tuhle si chci
odškrtnout. Já se ještě schválně podívám, protože já bych samozřejmě zase mohla nejspíš odškrtnout víc věcí, než co jsem si vyhlídla, ale já teď jsem osvítená mobilem. To je strašně skvělý osvětlení. Bych se na to mohla odškrtnout víc věcí, ale chci se zase omezit zase aspoň jako třeba na ty dvě, maximálně tři za jednu knížku. Takže za tuhle tu si rozhodně budu chtít odškrtnout ležák, protože tuhle tu knížku jsem kupovala loni v srpnu a je to tím pádem nejstarší, nebo jedna z nejstarších, protože tam byl ještě jeden díl. Ale prostě jakoby ty díly jsem kupovala oba v jednom měsíci. Takže tohle to byl ten nejstarší, který byl jako na řadě. Takže rozhodně ležák a budu si tam chtít odškrtnout v hotelu. Za prvý, protože si nejsem jistá, jestli mám jakoukoliv jinou knížku, která by se jakkoliv odehrávala v hotelu. A já v hotelu rozhodně číst nebudu, protože v žádném hotelu nebudu. Takže jsem si říkala, že tady, protože tam vlastně část toho děje se odehrává v vlastně Olivierově a Gabriho bistru a oni tam zase bydlej a občas tam něco řeší se i jako na pokoji a potom vlastně v jiném hotelu zase zpovídají jejich hosty v rámci toho vyšetřování. Takže si tak jako říkám, že těch hotelů je tam víc, mají tam nějakou roli, ne moc velkou, ale mají. Takže je to zcela legitimní a jako perte se se mnou, jestli s tím nesouhlasíte. Takže to jsou první dvě políčka, které se odškrtávám tady za blesk světla. Světelný klam. Jo, světelný klam. A jako další, teda zítra, protože dneska už to nestíhám, začnu číst, to nevidíte už fakt vůbec, The Love Hypothesis od Ellie Hazelwood, což by měla být dospělá romantiárna, fake dating, takže jako falešný vztah. Jako zní to dobře, všichni to strašně moc chválej, takže jsem, jako mám vysoký očekávání, takže doufám, že se nesklamu. Každopádně uvidíme, co si budu moc odškrtnout za ní a zatím to rozhodně vypadá na romantiku a na modrou knížku, ale uvidíme, jestli tam nebude něco jiného, co by se mi hodilo třeba víc. Samozřejmě zatím netuším, protože jsem to ještě nepřečetla. Nevím, jak rychle tohle to zvládnu přečíst, tím, že zítra jdu do práce. A tohle to má, kolik to má? 370 stránek. Takže to asi za zítřek úplně nestihnu. Nicméně potom jsou dva dny volna. Takže si myslím, že tam by se to mohlo hodně pohnout. A jestli to nezvládnu přečíst rovnou hned za úterý třeba. A pak bych měla celý jeden další den. No uvidíme. Každopádně ta je teda teďkon v plánu a já si půjdu lehnout a uvidíme, jak rychle se mi tohle zvládne, nebo jak rychle tohle zvládnu přečíst. Neočekávejte ode mě teď moc asi audioknížek, protože tím, že jsem vlastně v pátek začala novou práci a budu se zaučovat, tak zatím jako rozhodně nebudu v pozici, kdybych mohla jen tak jako si nadat sluchátka a něco poslouchat, protože se samozřejmě budu učit všechno to, co budu potřebovat umět. A ani upřímně nevím, jak to tady v té práci bude s posloucháním audioknížek, jestli jako to bude OK, protože zatím jsem tam byla fakt jenom jakoby chviličku po tom, co jsem teda podepsala smlouvy a tak. Takže jakoby přímo v té kanceláři jsem se moc neohřála a hlavně tam půlka lidí ani nebyla, protože bylo prostě pátek před víkendem, kdy potom je jeden pracovní den a ještě další dva dny svátku, takže jako spousta lidí měla dovolenou nebo odcházela dřív nebo tak. Takže jsem jakoby neviděla tu kancelář v plným provozu. A nevím, jestli tam je jakoby normální, že lidi poslouchají. Minimálně je to velký open space a nehraje tam žádná hudba, takže je tam jakože klid na to. Ale jestli to bude OK, nebo jestli by se na mě mračili, že prostě se s nima nebavím, nebo neposlouchám, nebo nejsem v pohotovosti, tak to jako uvidím teprve. Takže zatím to bude hlavně o fyzických knížkách a ani těch samozřejmě nevím, jak moc stihnu přečíst, nebo jak moc mě bude unavovat učit se úplně nové věci, protože potom člověk kolikrát třeba fakt nemá náladu. Takže uvidíme, jak to půjde, ale zatím myslím si, že začátek docela slušný. Tak jo, takže dobrou noc. Dobrý podvečer, asi, dejme tomu. Je 6 hodin večer a je úterý 5. 5.
Já jsem před, já nevím, možná půl hodinou dočetla The Love Hypothesis od Ellie Hazelwood. Tahle knížka byla naprosto boží. Tohle byla tak dobrá romantika. Jakože fakt tak strašně dobrá. Premisa téhle knížky je, že Olive, naše hlavní hrdinka, je PhD studentka a Adam, náš hlavní hrdina, je učitel, profesor na vysoké škole v jejím oboru, ale ne přímo její učitel, on vlastně s jejím studiem nemá vůbec nic společného. A jednoho dne Olive z různých důvodů, které jsou tam samozřejmě vysvětlené, Adama políbí, tak aby to viděla její kamarádka. A potom se spolu dohodnou, že budou předstírat, že spolu chodí, protože Olive potřebuje tu kamarádku přesvědčit, že s ním chodí, aby ona chodila s jiným klukem. To je jedno. A on potřebuje přesvědčit vedení té školy, že se nechystá nikam odstěhovat, přejít na jinou školu nebo tak. Takže se mu taky hodí zdát se, že jako má přítelkyni nějakou vážnou. No a začnou spolu falešně chodit a pak se stane spousta věcí a pak se samozřejmě do sebe zamilujou, že jo, a prostě je to boží. Tohle to bylo naprosto super už prostě od prvních stránek. Už po 50 stránkách jsem věděla, že tahle ta knížka bude skvělá. Ale jsem to možná věděla i dřív, ale tak nějak jsem si nechala těch 50 stránek na rozhodnutí. A byla skvělá fakt až do konce. Nasmála jsem se u toho neskutečně. Spíš takový trošku škodolibý smích, protože Adam je známý jako ten děsivý profesor, který prostě každýho vyhodí nebo mu prostě vrátí jeho práci nebo tak. Každý mu prostě prodlužuje školu, protože prostě je nutí předělávat projekty. A Olive je taková furt se něco nedaří, furt prostě má nějaký problém, nějakou prostě věc, která se jí sesype na hlavu. A přitom je pořád taková jako sluníčková. Takže ona vlastně s Adama dělá víc jako lidskýho člověka, protože prostě do té doby on byl fakt braný jako ten děsivý ďábel, který prostě tam všem kazí jejich zkušenost ve škole. A je to prostě strašně roztomilý, když jo, on se snaží být strašně jako vážný, protivnej, a ona prostě si z něj akorát dělá srandu a on se potom začne taky smát, protože si prostě nemůže pomoct. A je to strašně roztomilý. A další, co na tom bylo skvělý, je, že když konečně jako došlo na nějaký ten vztah, tak Adam není takovej ten prostě hrdina, že jo, romantický, který prostě si tu ženskou vezme a prostě je to jasně sexy. Ne, on se jí zeptal, jestli je v pořádku, že jí políbí. Zeptal si jí, jestli je v pořádku, že se jí tady dotkne. Řekl jí, že i když předtím řekla, že je v pořádku, že se spolu vyspí, tak si to samozřejmě může kdykoliv rozmyslet, že jakoby samozřejmě okamžitě přestal, kdyby se jí něco nelíbilo. Ten sex nebyl dokonalej. Byly tam věci, které se zdaly, které prostě jako by se normálně v romantice nestaly, protože vždycky všechno hned funguje na poprvé a okamžitě a perfektně. Zatímco tady se staly věci, které to zkomplikovaly a které prostě museli nejdřív spolu vyřešit a museli si, zatímco prostě se tam snažili o něco, tak museli dát pauzu a promluvit si o něčem a potom teprve jako mohli pokračovat. A prostě jako jo, prostě jako normální lidský sex, který není naprosto dokonalý hned na první pokus. Úžasný. A to je něco, co úplně často v romantice nevidíte a mně se to strašně líbilo, že to tady bylo. Takže jako No a pak samozřejmě ten samotný příběh byl strašně fajn, ačkoliv tam samozřejmě byla ta chvíle, která mě jako hodně naštvala a myslím si, že jako každýho, kdo si to přečte, musí tahle ta chvíle strašně naštvat, ale ono se to potom vyřeší, takže Jo, plus tady nebyl žádný trapný důvod pro rozchod. Jakože
žádný velký divný konflikt, který vznikl z toho, že spolu lidi nemluví nebo tak. Prostě, jo, vlastně normálně ten příběh pokračoval, pak se něco toho, pak pokračoval, pak se to vyřešilo, pak pokračoval. Prostě, úplně, jako, ale fakt, jako jsem se u toho hodně nasmála a pak zase v některých těch částech ke konci jsem měla samozřejmě na krajičku, protože prostě mi to bylo děsně líto. Ačkoliv jsem věděla, že jako se to všechno spraví, že jo, a vyřeší, protože se vždycky v těchto knížkách věci spraví a vyřeší, tak prostě jako stejně vás to dostane, když je to dobře napsaný, a tohle je sakra dobře napsaný. Chápu už, proč je to The TikTok Sensation. Opravdu jako tahle knížka si ten hype zaslouží a je prostě skvělá. Nemyslím si, že ještě vyšla u nás. Jsem si docela jistá, že vyjde, ale zatím ještě nevyšla. Vůbec vyšly třeba ty sestry Brownovy, aspoň jako ta první, protože to byla taky senzace třeba jako 2-3 roky zpátky. Možná. To si budu muset najít, jestli už to konečně někdo u nás přeložil, protože to jsou taky skvělý romantiárny. Ačkoliv si myslím, že možná tahle ta... nevím. Nevím, jestli je lepší než sestry Brownovy. The Brown Sisters. No nicméně zhruba na stejné úrovni minimálně. Možná o stupíneček, malíčka tý stupíneček lepší. Každopádně, tahle ta knížka mi teda odškrtává romantiku, rozhodně, a modrá na obálce. Myslím si, že se můžeme shodnout, že tahle obálka je dostatečně modrá, abych mohla jako si to odškrtnout. Taky jsou tu lidi na obálce, ale to si zase necháme na něco jiného. A teďkon jsem jako přemýšlela, co budu číst dalšího, protože já tam mám vybranou knížku, ale zároveň mám jednu, kterou chci číst poměrně jako hodně brzo a potřebuju proto prostě ideální situaci. A asi se teda pustím do ní, ačkoliv nejsem úplně 100% jistá, že mám teď hned na ní náladu, ale jako lepší už to asi s tou situací nebude, takže to zkusíme, no. Ta knížka je Neklidná krev od Roberta Galbraitha. Ta situace je, že ta knížka má 1000 stránek. A tudíž bude nějakou dobu trvat jí přečíst. A zároveň, dobře, nemá 1000, má 974. Ha. Ježiši Kriste, ona ani nemá... to je vtipný. Dobře. Ta knížka nemá zadní stránku. Má přední, má poděkování, má díl první, má Bůh ví co. Ale... nebo poděkování, věnování. Ale nemá zadní stránku. To teda nevím, jestli je úplně jako 100% schválně. Každopádně, když tu knížku otevřete jakoby vzadu. Tohle je poslední stránka textu. A pak tady je poděkování a použité překlady. Jo. A to už je prostě jakoby zadní deska. Tam už nic není zatím. Což je takový jako zvláštní, to úplně se často neděje. Nicméně, tahle knížka prostě je fakt dlouhá. A zároveň tím pádem taky fakt těžká. A já úplně jako nemám chuť takhle těžkou knížku sebou tahat nějak dlouho na zádech, takže když bych ji třeba začala číst v normální týden v pondělí, že jo, a každý týden z ní něco málo, každý den z ní něco málo učetla, tak prostě bych týden v kuse tahala tuhle tu bychli sebou všude, kam bych šla. Což je drobátko nepohodlný. Takže jsem si původně jako samozřejmě říkala, že by bylo fajn ji rozečíst už v sobotu, že bych vlastně měla víkend, pak bych ji jednou vzala do práce a pak bych měla další dva dny na to, abych ji prostě celou přečetla, protože nevím, kolik toho jako zvládnu za jeden den, uvidíme. Ale to jsem rozečetla něco jiného, stejně jsem v sobotu měla plány, takže by to nakonec nevyšlo tak úplně dobře. A pak už jsem měla něco rozečteného a byla to taky detektivka, takže jsem nemohla hned začít číst vlastně Neklidnou krev, protože prostě dvě detektivky za sebou číst nechci. Teď jsem si to proložila Ellie Hazelwood
A teď se do toho teda pustím. S tím, že dneska vlastně mám ještě, teď musím jako odložit, s tím, že dneska mám ještě nějaký čas vlastně něco tomu čtení dát a pak zítra je celý den volno, kdy budu doma a nebudu mít vlastně jako nic na práci. Takže bych toho mohla stihnout poměrně dost a pak hold jí potáhnu sebou do práce, abych jí mohla číst v autobuse. Aby na mě mohli lidi v autobuse koukat jako na blázna, co to mám sakra za bíchle. Což mimochodem mi vždycky připomene, když čtu něco takovýhleho. Když jsem četla na střední škole, myslím si, že to byl buď psychiatr nebo Anděl temnoty, jedna z těchhle z těch. Což jsou obě poměrně jakoby velký černý knížky, prostě mají jenom černou obálku. Pak měli papírový přebaly, já nemám ani u jedný z ní papírový přebal, takže prostě pro mě je to velká černá knížka. A já vím, že jsem ji četla a nějak jako mezi hodinama a nějaký spolužák se mi zeptal, jestli čtu Bibli, protože to je prostě velká a jako vážně se tvářící knížka. A mě to vždycky připomene, když čtu něco takovýhleho, protože prostě tohle se tady jako Bible fakt nevypadá, to má naprosto zářivě modrej ten obal pod přebalem. Takže jako myslím si, že to si fakt nikdo nesplete. Nehledě na to, že Bible je kratší. Nebo není. Mimochodem většinou se vydává jako že jo, na takovém tom fakt tenkým papíru, takže nevypadá takhle tlustá. Nevím, kolik stránek Bible má, ale nevypadá takhle tlustá většinou. Takže jako, no, jsem na to zvědavá. Taky si trošku jako říkám, jestli to kniha Zlín nemohla vydat na nějakým prostě tenčím papíru, aby to prostě bylo přenositelnější, protože tohle z toho už je fakt hodně. Nebo já nevím, nemohl to Galbraith jako rozdělit na dvě? Co? Ne? Nebylo by to jako zkousnutelnější pro lidi, když by to byly dvě knížky? No, každopádně, to teda hodlám teďkon číst, takže si myslím, že ode mě nějakou dobu jako neuslyšíte, co dalšího jsem dočetla, protože prostě tohle bude trvat. A jak jsem říkala, tak audioknížky teďkon momentálně úplně jako nejedu, takže prostě nemám ani čím jiným to jako proložit, to svoje povídání. Takže tak, to je teda momentální update a já asi půjdu pomalu, ale jistě do toho, protože jako čím víc toho stihnu přečíst teď, tím kratší dobu to pak budu muset tahat sebou v batohu. Já vím, jako, že není dobrý na knížky pohlížet jako na nějaký závod nebo tak, ale zrovna v tomhle případě to docela závod je, protože já tu knížku nechci sebou tahat. Ale zároveň je mi jasný, že jako nestihnu přečíst 970 stránek za jako den a zbyteček dneška. Takže se to prostě bude muset nějak zvládnout. Tak jo, takže já půjdu na to. A uvidíme se buď u dalšího updateu, anebo v pátek, no teda ve čtvrtek večer u rozloučení, protože nestihnu nic dalšího třeba přečíst, co já vím. Dobré odpoledne. Nebo možná spíš podvečer? Večer? Je 6:30. A je pátek, je 8., takže nám končí první týden binga letního. A přesně jak jsem předpokládala na konci minulého videa, tak jsem samozřejmě nestihla přečíst Neklidnou krev. Jako postoupila jsem docela slušně, jo, to ne, že ne. Ale pořád ještě mi zbývá nějakých 300 stránek, takže to dneska už asi úplně jako nestihnu, vzhledem k tomu, že je 6:30 večer a já nehodlám být vzhůru do 6 do rána a stejně už by se to nepočítalo do dneška, takže prostě chápete. Každopádně to teda znamená, že jsem přečetla dvě knížky zatím, což jako není hrozný. Je to méně, než já jsem obvykle zvyklá, ale taky obvykle nečtu skoro 1000stránkový knížky, že jo, který mě na týden prostě totálně zasekají. Takže já si myslím, že jako dobrý. Vzhledem k tomu, že pořád zatím nejsem schopná poslouchat audioknížky v práci, tak prostě dvě knížky nám budou muset stačit. Zároveň tím pádem máme 4 políčka v bingu vyškrtnutý,
Mohlo by to být víc, kdybych jako se zase nelimitovala, ale nebudeme nějak chvátat. Já myslím, že času je dost na to vyškrtat aspoň jeden řádek nebo sloupec nebo diagonálu. Takže to tak jako zatím prostě nechám. Teď se tady s váma rozloučím, půjdu tohle video zeditovat jenom v rychlosti a půjdu pokračovat ve čtení, protože jako ona je ta knížka fakt dobrá, jo. Je dlouhá a je místy zbytečně dlouhá, protože se tam řeší strašně moc věcí jakoby okolo, kromě toho hlavního případu, ale to je všechno prostě součást toho příběhu a prostě těch postav, že jo, furt je jako líp poznáváte a dostáváte se jim hloubš pod kůži a tak. Takže jako já chápu, proč to tam je, přijde mi, že možná se z Rowlingový stává lehce jako grafomanka, ale já si jako nestěžu, jenom teď, když jsem jí dva dny tahala do práce, tak to nebylo úplně pohodlný, protože prostě i v tom batohu se fakt pronesla potvora. Takže to je bohužel taková jako nevýhoda. A čisto fakt jako jedině, takže to mám prostě opřený o nohu, že jo, a prostě čučím do toho, protože držet si to třeba nahoře před očima, jako fakt nejde. To mi mimochodem říkala jako paní doktorka na fyzioterapii, že bych teda měla sedět v tom křesle tak, abych v něm nebyla zabořená, což je jako pointa celého křesla, že jo, takže úplně jako nevím, co přesně bych měla dělat, abych v něm nebyla zabořená. A že bych právě ideálně měla sedět jako co možná teda nejrovnějš, záda normálně, že jo, prohnutý a ne jakoby do toho křesla, ale jakoby z toho křesla. A měla bych právě jakoby mít tu knížku v úrovni očí, abych právě jako neměla furt tu hlavu skloněnou dolů, protože to zase je špatný na krční páteř a tak. Což jako je vodní hezký a já chápu, proč mi tyhle ty věci říkala, a jako dává to smysl, co se týče prostě zdraví páteře a podobně. Ale jako dokážete si představit, jak bych v tom křesle musela sedět, abych prostě měla záda rovný, správně vyklenutý, neseděla moc hluboko v tom křesle a zároveň prostě měla tu knížku jako přímo před očima, takže bych tady musela mít asi nějaký stojánek nebo jako nevím. No, jako, nevím, paní doktorka asi zjevně nikdy nečetla víc než prostě 20 minut v kuse, nebo chápete to, já prostě potřebuju sedět pohodlně a potřebuju sedět tak, abych mohla neustále měnit polohy, protože prostě i ta sebelepší poloha prostě po půl hodině, hodině přestane být pohodlná, že jo. Takže jako její představa je sice krásná, ale to by úplně nešlo a jako držet si jenom prostě silou rukou ani u úzký malý knížky prostě není sranda. A u tohohle z toho teda rozhodně ne. Takže vážila jsem jí, jen tak mimochodem, protože mě to zajímalo. A ona jako není tak těžká, ona má snad 1,2 kg to bylo, nebo tak nějak. Tak něco, jo. Jakože fakt to není ani prostě, ani 2 kilovka, je to kilíčko. Ale zkuste si prostě představit, že při čtení neustále držíte kilovku mouky nebo něčeho v ruce. To není úplně sranda. Přece jenom na takovýhle velikosti nejsme zvyklí. Takže tak. Takže tím ukončuju vlog pro první týden a jsem si docela jistá, že hned zítra budu natáčet úvod do dalšího vlogu, protože to prostě hodlám dočíst, protože mě to jako fakt zajímá. A už se blížíme do toho finále, že jo, takže teď už všechny ty stopy se začínají prostě kumulovat a začíná to být jako fakt, jako že to někam směřuje a nejsou to jenom náhodné informace a tak. Ale 300 stránek, ještě pořád mi prostě chybí 300 stránek. Ta knížka se zdá lehce nekonečná, ale jako, jak říkám, nestěžuju si. Baví mě to, je to super, je to dobře napsaný. Je to možná trošku moc, ale chápete. Galbraith prostě, ty knížky jsou super. Tak jo, takže já tohle jdu zeditovat a uvidíme se zase za týden u dalšího vlogu.